Tak čau to lidi, tady je Michal a Juliet. Ahoj. A vítáme vás tady ze serveru Republic of Autor, kam jsem tady Juliet pozval, jestli se sem nechce přijít podívat. Ona souhlasila, takže jsme tady a rozhodli jsme se, že ji tady teďka provedu po serveru, ukážu ji tady základní stavby, co tady jsou. Jak jistě už jste poznali, tak tady stojíme před Philips Building, což je taková hlavní budova. Něco jako Pražský hrad nebo Bratislavský hrad. Prostě je sídlo prezidenta, vlády, Atlas korporace, což jsou takové bezpečnostní složky tady na serveru. A tak, a výborně přestalo pršet. Takže, můžeš ukázat nějaký kvality tohoto serveru jako nejlepší budova nebo něco takového? No, tak nejlepší budova to jako nevím, jestli by se tady podařilo zhodnotit, jinak spawn jako je klasicky zajemný. Jak má třeba něco takového, myslím jako. Jako nejkvalitnější budova, to by bylo těžký posuzovat, no myslím, že až to uvidíš, tak to uznáš taky, tak. Půjdem dobrá, pojďme, já půjdu za tebou. Jo, tak jdem teďka do té Philips Building. Mhm, já se omlouvám trošičku, to budu mít delegovaný, protože jsem tady nevypla pár programů, ale tak už se na to vykašlou teďka, takže. Jo. Tak, dobrý, tak pojďme. Takže tady to je první patro, přízemí, není nic zajímavého. Tady je vlastně název serveru, autor. Mhm. Tudy se jde nahoru, po žebříku. Jo. Je tady teda plugin i na výtah, že zmáčkneš tlačítko, ono tě to vyveze až nahoru, jenomže ten plugin teďka nefunguje. Jo, okej. Okay. Tak já nevím, jestli lezu, protože jsem v tobě, takže nic nevidím. Jo, lezem. Jo, a ještě jednu věc, kdybych chtěla podetknout, tedy já dám channel do popisku, svého channel tedy. Channel do popisku videa, tedy kanál tady Gora a dám tam taky do popisku videa i samozřejmě název serveru a také IP adresu tohoto serveru, takže tam určitě zajděte se podívat a zahrajte si třeba. Jo, tak dám já odkaz na tvůj channel do popisku a samozřejmě IPčko, i když tu se dává docela dost, ale můžu to dopáknout. Dobré. Tak už jsme skoro, ne, nejsme skoro nahoře, prosím tě, kolik to má pater ta budova? Asi 25. Hosky. Okay. Jinak dneska máme 9. ledna, 7:30 večer. To je taková moje speciálita, takže vždycky říkám do videa, když to natáčím. Mhm. A už budeme nahoře. Okej. Okay. Tak a co nás čeká nahoře tedy? Co tam jako můžu čekat? A co náš prezidenta tam je? Nebude to znamená, že ne. Dobrá. Tady je ta restaurace. Mhm. To máte jako podle reálu něco, nebo to máte jako takhle podle sebe, že jo, vymyšlený? Tuhle budovu tu jsme zrovna vymýšleli. Jo, ale je to skutečně moc krásně postavený, tak se sem určitě zajděte podívat, projděte si to tady, třeba se přivěte svoje kámoše nebo kohokoliv jiného. Jo, jo, si to tady pro. Moc lidí nemáme, takže jsme rádi za každého, kdo se sem připojí. Takže koukejte sem a za to. Tak dobrá, tak půjdeme dál. A tady vlastně nahoru je kancelář prezidenta. Jo, tak jdeme. Jdeme tady, na nás. Počkat, tady bude ve dveří, dobrý. Tady se je bezpečnost. Tady máte anglicky jako i česky, že jo? Nebo nějak takhle. Jo, on to je francouzský server. Jo, francouzský, aha. A tady jsme v kanceláři prezidenta, takhle to tady vypadá. Jsme teďka vlastně na vrcholu Philips Building. Mhm. Jo, krásný. Tamhle už to ještě vidět, jo. Pardon, se mi to teďka trošičku laglo. Jo. Trošičku hodně, dobrý. Jo, tamhle je vidět nějaký, jo, to je spawn, tam jsme se spawnuli. Tam je takhle. Tam tu jsme odešli. Tamhle nějaká budova ještě. OK, tak pojďme dolů. Jo, je to jako vlastně vypadá. Jak tady ještě ta budova s tím nápisem Aon, tak to je banka. Serverová. Jo, dobrá, tak. A v té mance jako máte tady nějaký money nebo něco jako na serveru, nebo to je jenom tak jako, že víš co? Jo, máme tady money, za to jsem vlastně nakupovat jídlo. Jo, a jak se získávají ty money? Můžu? Za hraní. Jo, jakože jenom hraješ a ty to. No, $1 vlastně za minutu. Wow, tak to je dobré. Akorát, že bohužel tady vlastně dolů. Mhm, dobrá. A můžu se zeptat, kdy bude ten teda výtah nebo tohleto fungovat, jako asi přibližně, kdy se to staví? Kdyby no, to někoho... Jako ono to tady je, že bohužel ten plugin nefunguje, protože jsme zkoušeli update na 1.8, ale bohužel se to nepovedlo, takže se to tady celý rozsypalo všechno.
Jo no, a mám, jo, ono je 1.8, jedna, to je jako nejnovější update asi, ne, 1.8. No, myslím, že už já... jo, je nejnovější vlastně. Jak server běží na verzi 1.7.2 až 1.7.5. Ještě... Oni na Minecraftu jako toho moc novýho nepřidal, nějaký nový stromy, nějaký nový biomy tam jsou, nějaký bloky, jako... Že by mobové jsem si nevšiml, že bylo něco nový, jak moc jako, pokud ty, tak já nevím, já klasicky jako single player moc nehraju sama, tak jsem si to jako nevšimala, že tohle. Jo, to v 1.8 přibyly 2 nový mobové. Jo? A jaký? Podvodní. Nepřátelští. Jako jak jsme tady zpátky dole, tady vlastně viděl, jak se to celý rozsypalo, ty cedulky to, to tam vlastně nebylo. Okej, tak pojďme dál. Takže... Jdeme zpátky ven, uhní ovce. Dobrá. Jo. Takže kam teďka? Nějakou tady máš jako svoji oblíbenou nebo něco takového? Jo, napiš, počkej, já ti to napíšu do chatu. Mhm. Napiš... Tohleto. Tady takhle. ETC. Neexistuje. Počkej, napsal jsem to správně? Aha. Vete se, ne, nejde, sorry. A jo. Máte tu něco porukne. Budeme muset jít asi pěšky, no to asi, spavíš, jak by musel ještě domluvit s prezidentem, jak, co se děje. Tak půjdem pěšky. Tak jo. Já se tady ještě na to, okej. Okay. A vy tady máte jako i normal world, nebo nějaký minihry, nebo to je jenom jako, že, Byla tady mob arena a walk, ale... Po tom slavným updateu na 1.8 nic nefunguje. Takže to je jako tady to místo, které se jmenuje Paradise City. Jo, a plánujete tady dostavit nějaký minihry nebo něco takového, nebo to necháte jenom tako, jako jo. Takovou spíš prohlídku? To se plánuje, počkat. My asi můžeme... Funguje to? Počkej, já zkusím zmáčknout tlačítko. Jo, funguje to, zmáčkni tlačítko. Jo, okej, okay. A to je vlastně kde? Plugin a jakoby, že to funguje jako autobus, že tady to je autobusová zastávka. Jo. Teď když zase zmáčkáme tlačítko, tak se na to stane very rage. Hop. Jsme tu. Zmáčkla jsem tam, co to... Ne, nezmáčkla. Jo, už jsem v tom. Teď jsme vlastně na... Mně se to ještě teleportuje. Ale už je tady vidím. Se mi to zase seklo. Dobrý, jo. Jo, jsem tu. Teď jsme vlastně na dolní Manhattanu. Manhattan. Tady to je dolní Manhattan. A tady? Aha. Tady to mi něco připomíná, ta černá budova. Ten název nemůžu. Počkej, tady na tom by měl být název. Není? Tak, já tě někam zavedu, počkej. Jo. Pojď tak dovnitř. Kajník. Tak. A rovně? Rovně nikoli přes ty sloupy. Tak. A teď, počkej, teďka jsme kde? Teďka jsme v té bance, nebo kde to jsme? Ne, teďka jsme ve světovým obchodním centru. Aha. A za těma, počkej, to jsou jakože výlohy, nebo něco takového, jakože tam ještě to něco... To jsou obchody, tady to je obchodní středisko. Jo. Počkej, jestli se mi to tam načte vepředu. To se slagalo, jo. Počkej, kde seš? Jo, dobrý, tady mi se to, jakože, občas se mi to lagne tak, že se chvilku nehýbu. A tady? To už dobrý. Tady top of the world, page center. Jo, to nic. Jdem dál. To je vlastně obchodní centrum, tady se dá koupit to jídlo přímo tady. Jo, já za ty money, jako. No. Jsem se sekla. Jakože, počkej, ťuknu na cedulku, nebo na co mám ťuknu? Na cedulku. Na cedulku, mě se to laglo, proto mi to nejde. Tak mě to nějak nejde, já jsem asi nějaká pokazená, nevím. Jo, že to si musíš ještě ty peníze vyzvednout, tady je speciální bankomat na to. A když půjdeme sem, tak vstoupíme do jedné z věží obchodního centra. Teď jsme vlastně ve věži, ve dvojčatech. Mhm. Jo, teď jsme v těch jako, co jsou tyhle cty. Se mi to zase lagol, jo. Je to teďka taky. Tady. Jo, tady tak. Když vylezeme ven. Tady máte zahrad. Takový památníček 11. září, ty zlatý kosky tady. Mhm. 11. září jako... Září. Září jako... To je podle reálu, protože ten památník neznám jinak. Jako jestli nějaký známý tady. Tak já neznám to. Dvojčata. Jo. Jo, pěkný. Parádní.
Ještě se dá vlastně jít nahoru, ale to dalika pak nevím, jestli to bude A tak fungovat. nahoru asi se nahoru třepat nebudem, že jo, ono by to se to protáhlo, tak ukážeme nějaký další budovy, půjdeme. Tak já zkusím, jestli to funguje. Nefunguje. Já jsem před tím zlatým tímhletím, jo? Kdyby jo? Chtěla... Já jsem tady dovnitř, dobrý. Já tu budem běhat. Musím testovat svou rychlost. Tady to nefunguje, právě když by fungoval ten warp, tak bychom se spawnuli tady před tím zlatým. Jo. Tak já se na tenhle server taky občas zajdu jako no, zahrát, prohlídnout si něco, když tak jsem něco jako někoho zavedu třeba. Jo. Můžu sem zavést na ty TV, když ona, jako ona má ten počítač takovej ten úplně starý bílý, takže nevím, jestli se s tím dostane vůbec do Minecraftu, ale tak uvidíme. Jo. Já mě to neodpovídá. Jo, dobrý. Dobrý. Se hrozně omlouvám, ale se mi to fakt neskalaguje, protože jsem nevypla pár hodně agresivních programů, takže... Takže to bude asi hodně blbé, ale tak nevadí. Příště to snad spravím a tak. Tady jsme vlastně na náměstí. Tuhle fontánu jsem si taky zkoušel postavit v survivalu. Stejně mám trošku větší, ale tohle jsem mi povedl docela trefit. Pěkné. Jo? Mhm. Tady jsou vlastně kompletní dvojčata, obchodní středisko. Jo. Ale počkej, jak to vysoký jakože na bloky asi tak, to počítali asi, ne? Anténa na jedný z věží je ve výšce 256 poslední blok, takže to je přesně. To vychází. A má to 37 pater. Jo, tamhle se mi líbí nějaká, počkej. No. To je z ledu, ne? Jo, to je z ledu. Z ledu? Mám. Nevím, jestli to dobře vidím. Jo? Jo. Je to z ledu? Jo. Jsem to odhadl. Pravdě jo, to ještě není dokončená, takže není přístupná. Tu jsme ještě nestihli. Jo. Okej, okay, tak. Potom, když sem půjdou tedy naši diváci, tak určitě uvidí, až bude dostavěna. Jo. A tady za ní, co je za ní tady? Tady nějaká spísku? Tady se ještě plánuje. Aha. Tady ještě sám nevím, co bude. A takhle vlastně vypadalo i tam, kde stojí spawn, že to bylo takhle oplocení, ani tam nebylo. Jo. Tady ještě tak asi další mrakodrap, ne? Nějaký. Asi jo. Jo. Teď tamhle je ještě taková zajímavá, taková velká, pěkná, co se mi líbí. Tamhle. Jo, ale tím nic nevidím. A po vidíte, asi tak protáhneme, já si tady pokoušu tu lovečku nezvednout tak. Na tak dlouho asi protáhneme tohle video, jak bys to chtěl, tak 15-20 minut a asi 20 minut to už bychom přehnali, no. Asi ne? To dalo tak 15, ne? No, uvidíme. Já mám tady totiž... jo, já mám tady takový problémek, že s Frapsem nevidím jako kolik minut natáčím, takže tady vidím FPS svoje, ale nevidím tady minuty, ne? Jo. Mně se to už záhadně přestalo lagovat, což mě docela těší. Tak jdem dál. Tak to je vlastně budova číslo 7, taktéž, z 11. září. Lag, okej, okay, tak jsem to tak řekla. Tady vlastně vidět, že... Hýbat! Dobrý. Tady vlastně vidět, Persian Building, pojď to, bude. Tady na tom místě. Jo. No, ale tak, dál. Je to tady ještě dost. Čekaj, to musím zkusit najít. Ale co zkusím? Neexistuje. OK. Škoda. Jo, tady máte plášť, ne more. Tady máte tohle. Tak se podíváme sem. Si něco zkousnula. Kromě toho asi nic moc nebude. Jo no, tady není moc co k hledání. Tak půjdem teda dál. Ještě tamhle vidím nějaký budovy, které jsme neprošli ještě, takže pojďme tady. Kolik tady máte asi přibližně těch mrakodrapů na serveru? Nevím tak, 40, 50? Je to tady fakt dost? Tak to asi neprojdem, jo. To ne. Projdem jako ty, jo ty, sorry, jsem ti utekla. Ne, v pohodě. Okej. Okay. No, to jsme zpátky u obchodního centra tady to. Jo, tak já to tady budu, já jsem takový zvyk jako, že prostě se ztratím a budu běhat furt do kolečka, jo, takže prosím tě, mě veď. V pohodě. PvP tady máte zrušený, předpokládám. Jo, to je zrušený. Ale je tady hardcore na serveru. Je tady hardcore, ale příšery se v budovách nespawnujou. Spawnujou se jenom takhle Aha. mimo. Já jsem přišel do vyšší věže. Já jsem vlítla do věže. Počkej. Počkej, já jsem se ztratila, ty jo. Dobrý, tady to. Tak, teďka to. Tady jsme v jižní věži. Tady to už funguje. Jsou výtahy tady?
Jo, tohle jsou ty výtahy, akorát to teďka fakt nefunguje. Já, to, ne, já tady no, nebudu omlouvám se mi, spadnul mě Minecraft, a dobrý. Jo. Tak jo, tak jsem tady. Já jsme tady v tom obchodním středisku, pro mě já jsem se musel zorientovat. Jo, jasně. Tady to máme podle jednoho filmu takový památníček, tak tež od o 11. září. Jo, tak půjdem dál. Ty však pošlu část toho filmu, která se právě týká tohohle místa, jo. Mhm, ok. Tak, půjdeme dál. Teďka bychom mohli do další budovy, jako víš co, protože by nám zabralo strašně moc času, kdybychom procházeli všechny ty budovy. Já si je potom projdu jako po natáčení sama, když tak, nebo se zaberu někoho a projdu to s někým, nebo to projdu s tebou, protože to by fakt zabralo hrozně moc času. Tak jo, všechno ani nepočítám, že to projdeme všechno, to je fakt mrtvé. No, jasně. To s tím taky nepočítám, že jo? Tak ještě tak aspoň 4-5 budov projdeme. Jo. Jako aspoň zvenku a tak, no. Tak pojď tak za mnou, to se půjdeme na autobus, to je asi teďka jediný plugin, který tady funguje. Jo, dobrý, tak aspoň jeden. Právě si říkám, že spojeme do toho stavka, počkej. Jižní věž, severní věž, musíme k severní věži. Aha. Okej, tak ten dál. Neboli k věži číslo 1. Mně teďka přišel do pokoje bratr, tak se omlouvá, pokud jste slyšeli dveře a ušel pryč, takže dobrý. Pohodě, já jsem nic neslyšel. Jo, tak aspoň ne. Dobrá. Počkej, jo, tam. Takže tady mám mladý motiv, jo. Jo. Uh-huh. Nás to zavede příště. A ah, paradise, tak. Tím, dobrá, jo. Dobře, teď jsme kde? Teď jsme vlastně u takový mini vojenský základny tady za tím plotem, tady je nějaká strážní věž. Tady jo, už není. Tady to, kopírák, tady jsou vlastně země. Mhm. Jo, tady máme nějaké... Počkej, tady je co, tady se bude... Lak, jo. Tady se bude něco stavit, jak jsou ty koně a tak dále, jako... Tady jsou mobové. Zatím ne. Zatím tady nic připravovanýho není. Aha. Dobrá. Když tak to nebude hnedka tady, protože přece jenom kolem vojenský základny se moc často blízko nestaví. Jo no. Tak, asi ještě ukážeme pár budov a já už bych to možná i ukončila, jo, protože... Jo, tak. Jelikož nevidím kolik natáčí minut, tak se bojím, abych to nepřehnala. Dneska máme 30 teďka, hovor jako. Jo, vidíš. Si mohla všimnout tohle. No tak vzhledem k tomu, že když jsme ještě tam něco, když jsme něco ještě kecali, tak bych to odhalila na takových... No, už by to mohlo být, 15 minut už bych to mohlo být. No tak, počkej tak, já zkusím, jestli funguje spawn, příkaz. Jo, jako lomeno spawn, nebo tohleto? Jo, teď. A nesmí se 30 vteřin pohnout. Jo, jasně. Pak se to vyruší. Mhm. No tak já bych to tady asi ukončila, počkej, kde tě mám? Já jsem tady. Tady. Tak, pojď sem. Tak jo. Tady pod těmi stromy, ne? Tak já budu touvat. Počkej, tady to bylo vidět. Tady jinak ještě je železnice, tady ten most nahoře, ten kamen. Za no, pokud chcete vidět dál, tak se musíte podívat už sami. Dobrá, my se s vámi loučíme, děkujeme vám za shlednutí tohoto videa. Loučí se s vámi Juliet a Goro, 480. A akorát jsme to právě stihli, protože server se za 10 vteřin restartuje. Tak my se s vámi lidi loučíme a zase někdy ahoj. Super. Ahoj.